Dobrý den, jsou tu opět vaše středočeské noviny. Uvidíte, co se dělo během úředního dne hejtmanky v Brandýse nad Labem, co je nového v boleslavské Klaudiánově nemocnici, i co se chystá v Horních Počaplech a také v Pišelích. Hejtmanka středočeského kraje opět otevřela svou mobilní kancelář. Tentokrát se vydala do Brandýsa nad Labem, Staré Boleslavy. Své problémy s ní přišli řešit občané i představitelé místních samospráv. Hejtman Čin úřední den v regionu tentokrát v Brandýse nad Labem přinesl řadu témat, ale především se opět točil kolem dopravy. Dnešní výjezd nevybočoval z toho koloritu ostatní, takže nejvíc doprava. Odkud vy jste přijeli za paní hejtmankou? Tak my jsme z Lysé nad Labem a dneska jsme využili té příležitosti, že paní hejtmanka mluví s občany a chceme s ní řešit problematiku dopravy v Lysé nad Labem. A šlo nejen o obchvat města, ale i rekonstrukci mostu, kde lidé nejsou spokojeni s objízdnými trasami. Znovu musím apelovat na Středočechy, aby byli schovývaví a když nám nadávají za to, jaké ty cesty jsou, tak ať nám nenadávají za to, že opravujeme, protože opravovat cestu, jezdit po ní opravdu nejde. Pro všechny, kteří přišli řešit své strasti se stavem krajských komunikací, měla ale hejtmanka jednu velmi dobrou zprávu. Středočeský kraj dostane na údržbu a opravy silnic více peněz. Nějakých 17 milionů pro Středočeský kraj na údržbu a opravy dvojek a trojek. Přes veškeré problémy s výmoly na cestách se ale během hejtmančina úředního dne našla chvilka i na sportování. To bylo financování pomocí takových krajských sportovních center, jestli se v tomto směru kraj zachová tu koncepci financování sportu. Já jsem včera shodou okolností mluvila s panem radním Draxarem a poprosila jsem ho, aby se tomu pověnoval, že bych si přála, aby vznikala další sportovní centra, ale aby vznikala rovnoměrně po celém kraji. Sportovní centra jsou totiž v současnosti soustředěna kolem 2 až 3 měst a jinde, jako například v Kutné Hoře či Benešově, naprosto chybí. Věra Dušková, Televize Praha. Právě teď je čas na přehled krátkých zpráv. Potom se vydáme do Mladé Boleslavy. Rada Středočeského kraje schválila vyhlášení dotačního programu na podporu dětí a mládeže. Připraveno je více jak 1,3 milionu korun. Největší část, tedy téměř 910 tisíc korun, získal kraj z dotačního programu Ministerstva školství a mládeže. Zbylých 400 tisíc poskytne ze svého rozpočtu. Žádosti o finanční podporu práce s mládeží začne kraj přijímat již od 26. března 2018. Soutěž o titul Stavba roku Středočeského kraje se opět rozbíhá. Přihlásit je možné do ní všechny druhy dokončených staveb, od inženýrských přes pozemní až po úpravy veřejných prostorů nebo zeleně. Přihlášky můžete zasílat do 15. června na adresu Nadace pro rozvoj architektury a stavitelství. Vítěze soutěže vybere odborná porota. Policie ukončila vyšetřování v areálu Chemičky v Kralupech nad Vltavou. Při výbuchu jedné ze skladových nádrží zde zemřelo 6 lidí, 2 zranění byli hospitalizováni. Vybuchlá nádrž sloužila ke skladování pohonných hmot vyrobených v rafinérii a byla již několik let mimo provoz. Právě na jejím případném zprovoznění pracovali externí dodavatelé. Nehoda se zapsala mezi nejhorší tragédie v průmyslových provozech za posledních 50 let. Klaudiánova nemocnice Mladá Boleslav má nový centrální příjem. Denně by toto oddělení mělo ošetřit zhruba 150 pacientů. Na jeho stavbu získala nemocnice dotaci od Středočeského kraje ve výši 12 milionů korun. Řadu let čekala Klaudiánova nemocnice v Mladé Boleslavi na nový centrální příjem pacientů, který by společně fungoval pro interní i chirurgickou část. Je to obrovský vývoj medicíny. Myslím si, že v současné chvíli většina nemocnic, které ještě nemají centrální příjem, tak ho buď budují nebo připravují, protože to je prostě jeden z neodvratitelných postupů medicíny. Centrální příjem měl za cíl sloučit příchod i přivezení pacientů sanitkou pouze na jedno místo. Tady ty nejdůležitější oddělení, to znamená anesteziologie, interna, traumatologie a chirurgie je skutečně na několika málo metrech čtverečních a pro toho pacienta se extrémně zkracuje čas od toho vchodu do nemocnice a ošetření. Vím, jak to tady vypadalo předtím, co se podařilo jak už projektantům nebo stavařům vyrobit. Je to prostě naprosto úžasný a musím říct, že to je jeden z nejšťastnějších dnů v mém pracovním životě. Jednotný centrální příjem i rekonstrukce vstupní haly, která byla v havarijním stavu, si vyžádali velkou investici, se kterou částečně pomohl i Středočeský kraj. Centrální příjem nás přišel zhruba na 34 milionů. Je to i vybavení veškeré, které tady vidíte, protože v podstatě všechno je nové, tak ta vstupní hala nás vyšla asi na 8 milionů korun se vším tedy.
Středočeský kraj poskytl dotaci Mladoboleslavské nemocnici ve výši 12 milionů. Já jsem hrozně ráda, že tenhle prostor se otvírá, protože se zvyšuje úroveň příjmu pacienta a zvyšuje se i péče o něj, bude více komfortní a o to nám všem jde. S opravou vstupní haly začala nemocnice loni v červenci. Centrální příjem se začal budovat v listopadu. Pracoviště, ve kterém se denně ošetří kolem 150 pacientů, je dnes již plně funkční. Johanka Hubičková, Televize Praha. Plánovaná výstavba spalovny odpadů v Horních Počaplech má své příznivce, ale také odpůrce. Jejím kritikům především vadí zvýšení dopravní zátěže v okolních obcích, přes které by se odpady měly do spalovny přivážet. V areálu Mělnické elektrárny je plánována výstavba nové velkokapacitní spalovny odpadů. Ta by se nacházela v katastrálním území obce Horní Počaply, která ale s výstavbou nesouhlasí. Bude to zase další zdroj, samozřejmě znečištění v lokalitě a se další přineslo by to dopravní zátěž velkou do lokality, takže pro obec zastupitelstvo a obec tím nesouhlasí. Stejný názor má i vedení několika desítek dotčených obcí, skrz které by nákladní automobily s odpady do spalovny projížděly. Jednou z takových obcí je obec Byšice. Komunikace 1/16 je komunikace první třídy ve správě ŘSD, která spojuje Mladou Boleslav vlastně se Slaným. Je to hlavní tepna, kde jezdí kamion za kamionem, průměrně máme průjezdu tak 5000 aut denně. Tak my jsme připraveni tady zablokovat naše komunikace a zabránit dalším nákladním vozům vjezdu do obce. Starostka Byšic také nesouhlasí s tím, že výstavba nové spalovny je vyloženě ekologickým rozhodnutím. Myslím si, že ekologické nikdy nemůže být převážet odpadky stovky a stovky kilometrů tam a zpět, protože venkoncem se nadýcháme víc výfukových plynů, než kdybychom ty odpadky likvidovali v nějakém mikroregionu. Při projednávání EI a dalších stupňů stavebního řízení se doprava musí vyřešit. Výstavba spalovny v Horních Počaplech je zásadním rozhodnutím, které nelze realizovat bez silničních obchvatů a nových promyšlených logistických změn. To už ale není pouze věcí vedení Středočeského kraje, ale věcí státu. Tomáš Mladějovský, Televize Praha. Oblast Posázaví na Benešovsku patří mezi cyklisty k velmi atraktivním lokalitám. A to je také jeden z důvodů, proč se město Pišely rozhodlo vybudovat nové chodníky a cyklostezku. Středočeské město Pišely sousedící s Mirošovicemi připravuje výstavbu nové cyklostezky. Ta by měla nově propojit střed města Pišely s jeho severními okrajovými částmi Kovářovice a Zaječice. Dalším důvodem je tedy, protože tady u nás cyklisti dost jezdí, jsme atraktivní, propojem vlastně Popovický park a tady to okolí Prahy, Říčansko a tak dále. A protože mě dost trápilo vždy, že cyklostezky jedou hlavně po silnicích, tak jsme se rozhodli hlavně kvůli dětem, aby jezdili s rodičema na výlety a tak, jezdili mimo silnice a byli ochráněni toho provozu, který neustále narůstá. Radnice města zároveň rozhodla o zpracování projektu na výstavbu i 26 kilometrů nových chodníků. Ty by měly občanům tohoto středočeského města zajistit především bezpečnost a klidnější průchod městem. Máme 5 příjezdů a vjezdů z obce po silnicích 3. třídy, které jsou vlastně v šíři tak 4,85 metrů, někde to je užší, takže se autobus osobákem nevyhne. Takže de facto děti chodí po silnici. Je to hlavně kvůli dětem a taky dospělým chodcům. Ta část mezi Pišelama a Zaječicema bude chodník a cyklostezka vedle sebe. Principiální návrh je takový, že vlastně ty chodníky navazují vyloženě na komunikaci, vedou v souběhu občané, aby mohli přecházet. Jak dlouho by to mohlo trvat, než budou hotovy jak chodníky, tak cyklostezka? Výstavba v takovémhle rozsahu je tak minimálně na rok, možná rok a půl. Musí se stavět po etapách, po určitých částech, aby byly zachovány provozy. V současné době je ovšem výstavba cyklostezky a nových chodníků na samém začátku. Přestože už město disponuje územním rozhodnutím, na realizaci bude potřebovat přibližně 30 milionů korun. Proto chce zažádat o dotaci, ale to může učinit teprve tehdy, až získá stavební povolení. Milan Řepka, Televize Praha. A budeme spolu s cyklisty věřit, že to v Pišelích zvládnou brzy a že zimní počasí je u konce stejně tak, jako dnešní díl středočeských novin. Těšíme se na vás, na viděnou.